Dobrý večer, vážení přátelé. Prvním hostem studia Beta Svobodného rádia po Vánocích je host nejmilejší a náš kamarád Ivan Kratochvíl, takto podplukovník a velitel československých vojáků v záloze za mír. Ivánku, já tě tady u nás vítám po Vánocích. Děkuji. Ani jsi se moc nespravil. A určitě tady máš teď něco soukromého, tak prosím, je to tvoje. Tak nejdřív dobrý večer všem posluchačům i pracovníkům rádia. Všem vám přeju, že aby ty svátky, které proběhly a vlastně ještě neskončily, protože jsme tak nějak v půlce, to ještě bude Silvestr, takže budeme veselí a i chuchu. Tak já jsem požádal Vladimíra, aby jsme dnešní naše vyprávění začali trošku netradičně, protože Vánoce jsou svátky, kdy se člověk by měl ohlédnout sám za sebe a pohlédnout se tam, kam normálně nekouká, tam, kde to bere, jakože je to samozřejmé. A to je na své nejbližší. A tak mi dovolte, abych poděkoval člověku, který to se mnou vydržel skoro 40 let, a zahrajeme mu písničku. Můžeme? Můžeme a neprozradíš komu. Manželce samozřejmě. Tak. Takže písnička pro paní Kratochvílovou. Paní Kratochvílová, jestli nás posloucháte, tak tahle písnička zazní pro vás. Vladimíre, ještě jednou děkuji tobě, Martinovi i Soni, že jste to pustili. No tak samozřejmě mě ani moc ne, protože já to jenom pustil, ale Martin to našel a dal mi to do playlistu. A já zase děkuju tobě za tuhle písničku, já jsem ji neznal, Ivane. Mm-hmm. A protože já u písniček dávám velký důraz i na slova, nejenom na melodii, ale i na slova, na rozdíl od mnoha lidí, kteří poslouchají melodii, tak tato písnička měla nádherná slova. A máme těsně po Vánocích a před koncem nového, teda starého roku, a mě tak napadlo, když jsem to poslouchal, Ivane, jak málo lásky je v nás. Já ti budu oponovat. V některých. Je v nás spousta lásky, akorát, že člověk se jednou dvakrát spálí a pak se zavře do krunýře a už tu lásku nedává. Má ji v sobě, ale bojí se jí ukázat, bojí se jí pustit a pak ten svět vypadá tak, jak vypadá, bohužel. Já bych řekl, že někteří z nás, není to náš případ teda. Doufám. Tak ti skutečně už se odnaučili mít rád. Mm-hmm. Tam závist, zloba, zášť, nenávist převažuje nad tou láskou. Já jsem byl zhrozen některými komentáři, a to je moje otázka, na Facebooku, když komentovali někteří, pravda, byli to sluníčkáři, komentovali ten skvělý projev prezidenta republiky Miloše Zemana. On vůbec nebyl útočný. To byl projev státníka, který popsal tak, jak to vidí náš svět, naši republiku, náš život. A co se k tomu zvrhlo? Ivane, mě až šel mráz po zádech, když tam byli někteří i známé osobnosti, kteří přáli prezidentu republiku smrt. To je něco tak hnusného, nelidského. Po Vánocích, nebo o Vánocích to bylo ještě. Ivane, co je to možné, to, co je u nás teď, mezi lidmi? Bohužel ano. Říkám bohužel. Mám-li se vrátit k projevu pana prezidenta, tak máš pravdu, že to byl obrovský státnický projev. Já osobně jsem měl k němu průběhu toho projevu výhrady. Trošku mě to nadzvedlo, ale pak jsem se sklidnil. Podíval jsem se do zrcadla a řekl jsem si, že na to, jakou zaujímá pozici, tak ještě byl vlastně velmi slušný. Já bych byl ostřejší, ale já si to můžu dovolit, já nejsem prezident. Přesně tak. Jo?
On tam některé věci, které říkal, s nimi zásadně nesouhlasím. Například z naší účasti v Afghánistánu, kterou tam obhajoval, ale bohužel ji obhajovat musel, protože jeho pozice je taková, že by v tom okamžiku skončil nejen jako prezident, jako člověk. To samé s Evropskou unií, protože prostě není ještě doba na to, aby se otevřeně řeklo z tak vysoké pozice jdeme pryč, protože by to mělo nedozírné mezinárodní důsledky. Ano. Diplomatické. Jako to mi došlo, jo? Ale v ten daný okamžik jsem si říkal, přece to tak není. Jenomže bohužel on musí držet nějakou linii, protože jsme v nějakém stavu a řekněme si to otevřeně, armádu nemáme, potravinami jsme závislí na Německu a ostatních zemích, takže zahrát si na frajera, bouchnout do stolu a říct jim, vy nám ležte na záda, by znamenalo akorát to, že by nám sem běhly vojska a my bychom byli v tom lepším případě na přídělovém systému potravinových lísků. Samozřejmě, já jsem přesvědčen o tom, že kdybychom takhle v současné době bouchli do stolu, takže okamžitě se tady objeví zase bratrská pomoc, tak. Tentokrát s těmi z druhé strany a nebyly by tam rudé, ale bílé hvězdy. Takže nicméně k tomu, k té reakci, k té šílené reakci, no on je to kuň, který je v rohu. Rozumíš, oni si vysnili nějaký ideální svět pro sebe, lidi ostatní je nezajímají. A byli přesvědčeni v tom, že když budou držet všichni spolu basu a budou lidem vymývat hlavy, tak prostě ty lidi jim to budou s proměnutím, když použiju to slovo, já jiný říct, tak on žrát. Žrát, přesně tak. Jo, ale bohužel ten stav naší ekonomiky a vůbec celkový stav našeho státu se dostal už do takových záporných hodnot, že to i těm lidem už dneska normálně dochází. A přece jenom já jsem přesvědčen, náš národ je opravdu holubičí národ. To neznamená, že se neumíme bránit, že se neumíme rvát. My se umíme rvát, ale my se nechceme rvát. My nejsme agresivní. My hledáme vždycky tu jednodušší cestu, tu méně bolestnou, tu lidskou. Tenhle národ je opravdu národ lidí. Já jsem o tom přesvědčen, vidím to a i lidi, se kterým se stýkám, tak je to v nich prostě. Ta agrese je až to poslední. A tyhle ty elity, které jsou už odtržené, ty lepší lidi, které už vlastně pro ně normální člověk nic neznamená, znamená pro ně něco jiného. Pohrání. Ano, oni jsou jenom prostě, oni patří do jiného světa, všichni ostatní jsou jenom lůza, která může být šťastná, že může na ně makat. Ano, ano. Tak prostě samozřejmě pro tyhle ty lidi je to konečná. Oni se neumí vrátit zpátky a říct člověku, kterého potká na silnici, dobrý den a pousmát se. Oni to už neumí. Neumějí. Oni očekávají, že se všichni vrhnou na kolena, budou jim líbat ruce a nohy a budou šťastní, že je potkali. Víš, ono, máš pravdu, já s panem prezidentem v některých jeho názorech taky nesouhlasím, ale je to celkem logické, protože jsme lidi. A popravdě řečeno, musíme vždycky, když jeho vyjádření posloucháme nebo čteme zprostředkovaně, tak musíme mít na paměti jednu zásadní věc, a to je diplomacie. Protože ono podle diplomatické mluvy, když se řekne, dejme tomu, vaše slova jsou velice zajímavá, nicméně bych je trošičku poopravil, tak to je vyjádření nesouhlasu. A i když to tak nevypadá. Ano. A právě proto asi on musí hovořit jako vrchní velitel české armády, tak asi musí hovořit o tom, že podporuje ty zahraniční mise, přičemž jsem přesvědčen, že to nepodporuje většina národa. No a nemůže si dovolit říct, Evropská unie je fašistická, Evropská unie už nám tady nakazuje, co smíme a co nesmíme. OSN to též, globální pakt o uprchlících.
tak bohužel ta diplomacie tady hraje roli. Nicméně, co mě zarazilo, to jsou ti umělci. Já jsem četl ty podpisy, protože jsem ty našel na internetu, nepřečetl jsem jich vůbec 5 000, nepřečetl jsem ani 1 000, nepřečetl jsem ani 100, přečetl jsem jich asi 10. A říkal jsem si jednu věc. Ježíši Kriste, kam jste vy, idioti, dali rozum? Kdo vás živí? Vy se živíte navzájem, ta elita? A nebo vás živí ten plebs, ta lůza, která chodí na vaše představení, kupuje si lístky? Ale ona už ani ta lůza na to představení nechodí. Oni, kdyby neměli dotace, tak půlka z nich půjde... Božebrácky holi. Ano. Přesně tak, protože nic jiného neumějí. A to je moje právě novoroční přání, ne přání, předsevzetí. My jsme se Soňou chodili a s Martinem rádi do divadla. Ale bohužel i kladenské divadlo se připojilo k tomuto svinstvu už v loňském roce a tak jsme se zařekli, že našimi penězi je podporovat nebudeme. A nebudeme chodit do divadel, do kin, nebudeme to podporovat. Protože jestliže se mnou někdo pohrdá, tak nevím, proč bych mu měl přispívat ze svých peněz na jeho přepichový život. I když mu stejně přispíváš, ale nemusíš to dávat jistě, ještě to. Ještě tohle, přispívá mu zdaní samozřejmě, tak. Ale je to svinstvo. Je. Já jsem byl z toho taky znechucený. Na druhou stranu, když jsem si tak jenom vzal ty vyjádření, a ty si pamatuješ, že jsme se o tom tady tehdy bavili, po druhé nebo před druhou volbou, přímou volbou prezidenta Zemana, jak tyhle ty celebrity, nebo někdo říká taky cerebrity, a někdo elity, já tomu říkám jelita, ano. Tak jak tady houfně prohlašovali, že odejdou, protože že emigrujou. Prostě, ano, emigrujou. Ivane, zaregistroval si jednu jedinou emigraci našich jelit? To nejde, protože by se museli vedle živit naprosto tím, co umí, když to tady jsou přisátí na státní rozpočet. No, oni toho někteří moc neumí. Já jsem se koukal chvíli na Štědrý den na tu pohádku a vydrželi jsme to asi 10-12 minut. Mimochodem, všim si, že za celé Vánoce se tam neobjevila ani jedna pohádka Trošky? Ano. Zdeněk Troška je na indexu. Blacklistu, ano, je. Já ano. jsem s ním se bavil toho 17. listopadu v jazzové sekci. Jsme se spolu bavili, protože jsme se tam potkali a on to tam prohlásil veřejně, že mu to strašně líto, jak jsou ty lidi malí, že prostě nejsou ochotní. Říká, já si za svými slovy trvám. A já mám ještě pár pohádek připravených a pokud to nenatočím já, tak to doufám natočí někdo po mně, protože já se svým svědomím se hádat nebudu. Ano, on měl podepsanou smlouvu nejdřív s Českou televizí, pak s Novou, pak s Primou a měli tam k tomu nějaké výhrady, takže ano, neobjevila se jediná pohádka Zdeňka Trošky. Ale zase se tam objevila pohádka, která, já jsem potom četl ty diskuze a ty recenze a ty diskuze a četl jsem taky vyjádření toho hlavního představitele, toho já si nevím, nepamatuju to jméno, ten kluk, to vůbec ne, to bylo něco strašného, něco příšerného a on se ještě do těch lidí pustil, protože jsou pitomí a nerozumí tomu. Myslet si to může, ale já si myslím, že tahle pohádka už se moc objevovat nebude, protože to je něco strašného. A na druhou stranu... Máš to samé jako hry výtečného a geniálního dramatika Václava Havla, že jo? Ano. Ty se jaký párkrát objevili a pak už... Kdyby nebylo Landovského, tak se na to nekoukal vůbec nikdo. Ano, přesně tak. A i s tím Landovským, když se na to člověk díval, tak si říkal, Ježišmarja, to jsou takový hámotiny, který by snad napsal líp, nějaký talentovaný žák 5. třídy, to bylo něco strašného.
Tak další taková věc, která mě zaujala, teď, když se bavíme o těch Vánocích. Ivane, co jsi říkal, že jenom během Vánoc zahynulo tolik lidí na silnicích? Já jsem před těmi Vánoci jel taky přes celou Prahu, ještě za Prahu, bylo to akorát ten jediný den, kdy sněžilo. Tady u nás jsme trochu vejš, tak tady jsem jel po náledí. A to mám čtyřkolku, takže tam jela na všechny čtyři. A přesto jsem tam jel opatrně a předjížděly mě oktávky. Kdyby mu to tam v té zatáčce trošičku usilu, tak jsou na hadry, tam jich je těch pomníčků moc. Ivane, co to vede ty lidi k tomu, aby takhle riskovali? Proč to dělají? Když jsme teď zahajovali tenhle pořad, tak jsem řekl, že Vánoce jsou o tom, aby se člověk zastavil a ohlédl za sebou. Bohužel díky tlaku médií, televizí, reklam, se dneska Vánoce podobují spíš honu. Ano. Jo, než prostě svátkům toho krásného, nejkrásnějšího, svátkům zrození nového světa, budoucnosti, toho, co můžeme ovlivnit, aby jsme se měli líp, protože to je na nás, jestli se budeme mít nebo ne. A lidi si pletou to dávání Vánoc s tím, že se dá všechno vyměnit za peníze. To, že strávím 3-4 hodiny odpoledne se svou rodinou, že se mi sjede celá rodina, přivezu si svého tátu, který už samozřejmě zjít nemůže, že se tam motají ty mimina dole na koberci, že přes ně překračujeme, popijeme kávu, bavíme se, jsme družní, věnujeme se jeden druhému. Mobily jsou zahozený, maximálně ho někdo vytáhne, aby udělal fotku. A díváme se, smějeme se, komunikujeme přes 3-4 generace. To je to nejcennější, co může být. To je to obdarovávání se jeden druhým. Ano, tou přítomností, ano. Ty dárky, ty jsou tam, to jsou jenom záminky. Je jedno, jestli ten dárek má hodnotu 200, 1000. Jasně. Nemusí se kupovat auto za 1,5 mega, předávat si klíčky, na co? Proč by se měl někdo zadlužovat na dalších 20 let jenom proto, aby chvilku udělal tomu druhému? Otázky si ten druhý to vůbec přijme. To nejdůležitější je to se podívat jeden druhému do očí. Přesně tak. A poslouchat. Když jsem byl malý, tak ten svět byl ještě úplně jiný. Bylo to krátce po válce. Neměli jsme, tam někdo tam píše náměty, já se na to podívám, ale to tam někdo píše, že jsme se nikdy neměli líp, ale přímá volba prezidenta byla obrovská chyba. Míní kardiochirurg Jan Pirk. Tak já bych panu kardiochirurgovi, panu profesoru Pirkovi vzkázal, ať se zeptá důchodců, kteří mají 7-8 tisíc, a z toho dají 80 až 90% na bydlení a nutné výdaje. Z čeho si mají koupit léky? Takže toho jsem byl svědkem, Ivane, že babička si přišla pro léky a měla doplácet asi 250 korun a ona říká, tak mi z toho vyřaďte ty nejdražší. A ta magistra, ta lékárnice jí říká, no ale paní, vy je potřebujete. A ona říká, víte, slečno, když si koupím ty léky, které potřebuju, tak nebudu mít na jídlo a umřu hlady. Tak si radši koupím to jídlo, tak mi prosím vás ty nejdražší léky vyřaďte. Já vám můžu říct, vážení přátelé, a tobě, Ivane, že mi se to stalo, protože já taky musím pravidelně brát léky, už jsem taky ve věku přestárlém, to jsem se dneska dověděl. Jo? Ano. Ale jsi hodně živý na to, že jsi přestárlý. Živoučkej jsem. Dneska jsem se dočetl, že od 68 let se lidé považují za přestárlé, za starobní, jako starodůchodce. Takže já už jsem přestárlý, nicméně tady ta paní byla ještě přestárlejší a bylo mi líto. Já jsem říkal, kam jsme se to dopracovali. Tohle jsme si vycinkali. Ale chci se vrátit k těm Vánocům.
Ivane, když jsi byl malej, my jsme zpívali doma koledy ještě na Vánoce, na Štědrý den. My jsme zpívali koledy i loni. My si je zpíváme doma. Letos se nám to nějak vymklo z ruky. My si je zpíváme do dneska tady. My si je zpíváme pořád. Ale faktem je, že ještě v loni Soňa rozkrojila jabko. Letos jsme na to nějak zapomněli. Jabko u nás rozkrojeno bylo. My jsme na to, já jsem si na to tak vzpomněl, že jsme na to zapomněli letos. Nicméně, my jsme měli letos první Vánoce, kdy už jsme zbyli jenom sami sobě. Moji rodiče jsou už další dobu po smrti. Ještě v loni jsme tady měli Soninýho tatínka a letos na podzim odešel. Odešel v úctyhodném věku 89 let a odešel bez bolesti, ve spánku. Takže měl ve svým způsobem štěstí, ale přece jenom se to projevilo u ty štědrovečerní večeře, když jsme tam dali ty čtyři talíře a ten jeden zůstal prázdný. Ale bylo strašně dobře, že jste tam ten jeden talíř nechali. Nechali, ano. Ctíme tradice. Takže my jsme se nedostali k tomu, proč ti lidé jezdili o těch Vánocích tak, jak jezdili. Říkám, protože ve snaze všechno stihnout, uhnát, ty honby, která je do nich tlačená, v podstatě to je ten celý životní styl, mimochodem, když my v něm lítáme taky. To je životní styl, který nás tam do toho nutí, ano. Samozřejmě. Ráno honem rychle z postele ven, honem rychle na autobus nebo do auta, honem rychle do práce, v práci, abych byl včas, pokud možno před, protože co neudělám do začátku pracovní doby, už neudělám, protože pak je to samý telefon, porada, furt někdo chodí, furt někdo otravuje. A člověk se pořád honí, honí a najednou zapomene, že třeba tamhle rozkvetla jabloň, nebo že tamhle na tom kopci, když se na něj posvítí to sluníčko z toho úhlu, tak se ten kopec rozjásní takovým nádherným způsobem, že to až člověka za srdce chytí, tohle to nám všechno mizí. Ano. Ale přitom to je ta poezie života, to je to, co nám dává ten náboj k tomu, aby jsme se mohli usmívat jeden na druhého a mohli, jak říkají někteří lidé, zvyšovat svoje vibrace. Já teda zvyšuju ale vibrace, jenom když mi někdo naštve. No počkej to. Ale ono to je velice, velice těžké, protože u nás ten současný svět k tomu nutí. Ano. Já dělám ty pořady, které dají strašnou spoustu práce. A o těch Vánocích jsem se přece jenom, i když nerad, musel zúčastnit toho úklidu, toho šílenství, toho úklidu a pomáhat trochu a takovýhle věci. Co si proved? Byly Vánoce. Takže já jsem třeba dneska ráno stával brzo, protože jsem musel dneska, já jsem jako Alexander Dima, já jsem dneska musel dopsat další kapitolu té knížky mé, Ten klukovský svět, kterou čtu v neděli. A musím to dopsat, musím to zkontrolovat, aby to mělo nějaký smysl, to je práce a na to. Necháváš to někomu číst? Nenechávám to nikomu číst. Ne. Já už jsem tak naučený, že to si to zkontroluju sám. Nehledě na to, že bych si to nechával číst, kdybych to vydával knižně. Ale tady se mi jedná jenom o řazení slov, o melodičnost čtení, o napětí a to je, ten verbální projev je trošičku něčem jiným, než je ten psaný projev. Ale musíš to napsat. A teď, když ti chytne ta myšlenka, tak jedeš. A pak teprve si to přečteš a pak to musíš skorigovat, protože říkáš, tady to je blbost, tak to musí napsat jinak a tohle předěláváš to. Já jsem viděl faksimilie románu Honoré de Balzaca a tam ten to... Ten člověk byl neskutečný. Neskutečný, ale on v podstatě, když si to kontroloval, tak on napsal ten román jinak. On tam skoro v každý větě to změnil. Já jsem viděl neskutečný od tady čáry, jak to tam bylo, to, on se v tom vyznal, ale tak to je ta práce. No. Ale a to já půjdu k tobě do učení. To nám dává, Ivane, ten spěch.
Protože si dáme mnohdy, si dáme náročné úkoly a musíme to stihnout. Nicméně já nerad jezdím rychle v autě. A nikdy jsem, jako mladý, jsem taky nikdy nejezdil. Představ si, já mám řidičák, Ivane, od 1967. Od 22. prosince 1967. To si pamatuješ? Ano. Strašný. Ano. A protože jsem si je dal ke štědrému dní. A já jsem od té doby neudělal jednu jedinou dopravní nehodu z mé viny. Já mám čistý řidičský, to mám kamarády dopraváky a jeden z nich mi říká, Čveče, no, jeden z nich, Standa Humlu, jo, bývalej řidič, šéf, no, krajskýho, to. On říká, Čveče, tak jsem si tě ilustroval, hele, ty vole, ty vůbec neježíš tím autem a já tě v něm furt vidím. Já říkám, Stando, já jezdím denně. Ale já nerad se nechávám buzerovat. A tak dodržuju předpisy a jezdím, všude se dostanu včas a nejančím zkrátka, já nemám bouračky. Já taky nemám rád bouračky, já, ale bohužel jsem si jich nevyhnul. Já taky ne. Já jsem zastavil, teda přede mnou zastavil nějaký pán starší na přechodu, když šla stará paní s kolem, tak jsem zastavil za ním. No, najednou se podívám do zrcátka a vidím nákladák a debila, jak telefonuje a ještě do toho takhle kouká a on bez brždění do mě zezadu vrazil. Já jsem vrazil do toho vepředu a ten vepředu vrazil do té paní s tím kolem a zranil. Ano. Jo, takže já jsem měl na autě 100 000 škody. Taky šlo. No. Nechal jsem to opravit a prodal jsem ho, protože To už není ono. Ale to jsme odbočili. Takže vrátíme se k tomu minulému nebo letošnímu končícímu roku. Ivane, co říkáš na to, že pan prezident Porošenko za prvé letos vydělal několik miliard dolarů na dividendách svých firem a za druhé zrušil stané právo, jak tady píšou ti idioti, novináři, válečný stav, ale to je nesmysl, to je stané právo. Co tomu říkáš? Stané právo bylo vyhlášeno v Rusku, převážně ruskojazyčných oblastech. Na Ukrajině. V podstatě v těch příhraničních oblastech, aby tam mohl stáhnout techniku a připravit válku, kterou mu bohužel nikdo, pro něho bohužel nikdo nepodepsal, takže byl donucený nakonec. Ale víš, já jsem mu do posledka nevěřil. Já jsem se obával, řeknu to jinak, kdyby záleželo na něm, tak ta válka dneska začala. Jo? Dneska. Protože už je po katolických Vánocích a je před pravoslavnými. Někdo mu to zakázal, doslova do písmene, řeknu to takto. A já bych nedal ani zlámanou grešli za to, že to, že zrušil tento výjimečný stav místo toho, aby nahnal svoje vojáky proti doněckým a luganským kulometům, byl projev prezidenta Putina. To je prezident. Ano. Porošenko je samozvanec. Ano. Ten se dostal k moci převratem. Pučem, ano. Pučem. Tak, protože Putin prohlásil, že v případě, že bude napadena Doněcká Luganská republika, to zná ruskojazyčné obyvatelstvo, a on prohlásil, že tak jako Spojené státy tvrdí, že své občany a svůj národ budou chránit po celém světě, tak i oni budou chránit ruskojazyčné obyvatelstvo a že to nebudou dělat pozemními vojsky, nepoženou lidi na smrt, ale přesnými, jednoznačnými údery raketových vojsk. A prohlásil, dvakrát jsem si to pustil, prohlásil, my známe přesně místa, kde vy jste. Kde máte svoje kryty. Takže kromě cílu prvního úderu, to znamená, to jsou ty velitelská postavení. Radary. Postavení radarů, ano, a tyhle ty, tak by to šlo i na tyhle ty.
takzvaně tajné bunkry těle těch v úvozovkách elit. A to podle mě rozhodlo. Protože oni si nemohli být jasný tím, že oni to přežou. Oni by byli strašně rádi, kdyby tam nahnali ten plebs, ať tam krvácí, ať je nějaká zábava, ale jich by se to nemělo dotknout. Když to oni to řekl přesně obráceně. Na druhou stranu i teď, okolo před Vánoci, se Evropská komise rozhodla, že Evropská unie poskytne i na příští rok Ukrajině tak vysokou miliardovou eurech půjčku, aby Ukrajina, její rozpočet neskrachoval i v roce 2019. To znamená, že zase nacpou Porošenkovi spoustu prachu z našich daní, protože Evropská unie nemá jiný peníze než vyrvané z lidí v Evropě, v Unii, aby se udržel u moci a mohl dál, i když nevím, v těch volbách nemá šanci, no uvidíme. Ale Ukrajina jako taková, ono je úplně jedno, jestli tam bude on nebo Tymošenková. Ale Ukrajina nedá pokoj ani v tom příštím roce. Podle toho, co jsem četl, jak dostal těch miliard, já nevím, 319, já nevím, kolik jich tam bylo. Tymošenková, pokud se dostane k moci, je, řekněme, šancí Ukrajiny z tohle toho, z slepé uličky vycouvat. Já jí nevěřím. Já jí taky nevěřím, nicméně její soukromý biznis byl založený na rozkrádání plynu, který šel přes Ukrajinu. A pokud ona chce obnovit svůj biznis, tak potřebuje, aby se obnovil plyn, který půjde přes Ukrajinu, to znamená, musí se normalizovat trošku stají. Jo? Takže nějaká šance tam u ní je. Neříkám, že to něco divokého. Na druhou stranu, Ivane, ale ona prohlásila, že kdyby byla ona prezidentkou... Takže už použije jaderné bomby na to. No, jasně. Já mám strach ze všech ženských politice. Podívej se. To je 3 roky zpátky, co to řekla. No, je to, je to, ale to, řekla to, to. To bylo v době, kdy prostě se všichni Západ řval jako hurá na Donbas, protože to byl ta euforie, my začneme tu válku s Ruskem a my těm Rusům ukážeme. Ukážeme, ano. Podívej se na ty političky vrcholné, ať už je to Theresa May, ať je to Angela Merkel, ať je to ta její nástupkyně AKK, já nevím, jak se přesně jmenuje, jo, tak jsou to obě dvě žilzernářky. Podívejme se na naše političky, na paní Langšádlovou, která by taky házela atomové bomby, na paní Schröderovou, která by sem tahala 20-leté sirotky dětské, kteří mají okolo 40 členů rodiny, tak já poslední politička, a to se ptám na tvůj názor, které jsem si mohl vážit, tak to byla Margaret Thatcherová. Ani Margaret Thatcherová nebyla člověk s vizí. Nebyla bez chyb. Nebyla vizionářem. Ona neměla vizi, nějaký ideál, ke kterému je třeba jít. Jo? Neměla to rozpracované s tím, že nejenom za období její vlády, ale i potom do budoucna nějaký cíl, který by pozvedl Velkou Británii. Ona byla představitelem nějakého proudu, ale ta myšlenka nebyla její. Ale ona uměla dobře tyhle ty lidi použít a srovnat. Ano, to máš pravdu. V tom převyšovala všechny tyhle ty. Víš, to je úloha ženy a muže v životě. Na ženách je ta pro nás nechutná, nezvladatelná, dennodenní, nudná, stereotypní práce, výchova dětí, zabezpečení života rodiny. V podstatě všechny tyhle ty... No tak, takové ženy, jako byla Margaret Thatcherová, to určitě nedělala tohleto. No dobře, já mluvím... Matkou byla, ano, měla děti. Ale jsou k tomu, mají k tomu dispozici. Jsou silnější, odolnější, vytrvalejší. My jsme líní, ano. Nechce se nám. Na procházku se mi třeba nechce. Ano, ale naše devíza je v tom, že umíme snít. To znamená, umíme vytvářet vize.
No tak já už, abych se ti přiznal, Ivane, já už toho moc nestím dneska. Ne? Aha, průser. Tak vážení přátelé, my musíme na chvilku přerušit naše vysílání. Uděláme přestávku dřív, protože Ivan musí popojet autem, překáží. Takže já tam pustím pár muziky a za 4 hodinky zase naslyšenou. Každopádně já domluvím to o těch ženách. Ano, ano, ano. Já si jich strašně moc vážím právě proto, že umí to, co já neumím. Ale ty vize jsou doménou mužskou. Ano. A proto tahle ta, řekněme, dělba práce by měla být zachována. Čímž odpovídám na tu otázku. Tak, Jan parkovat. A Ivan musí přeparkovat a já tady pustím teda tu muziku. Tak, vážení přátelé, už jsme tady s Ivanem zpátky. Ještě Ivan, jednou dobrý večer. Ivan přeparkoval auto, aby netarasil. A takže budete mít aspoň víc času na vaše dotazy. Ivane, my jsme to nedořekli o té Margaret Thatcherové. Já si řeknu, proč jsem si vážil. Když skončila ve svém úřadu premiérky Velké Británie, tak se v té době, kdy končila, začalo uvažovat o vzniku Evropské unie v té podobě, jaké je dneska. A Margaret Thatcherová, a oni záměrně čekali, až skončí ve svém úřadu. Protože ona prohlásila tehdy veřejně, a bylo to i otištěno, i to v projevu na BBC, že pokud vznikne Evropská unie, bude to znamenat konec Evropy, jakou známe. A to byla ta vize. Protože, jak vidíme, tak se to naplňuje. Evropa za celou svoji existenci, kterou máme doloženou písemními doklady za ty tisíce let, v podstatě má integrační snahy pořád. Je pravda, že v podstatě můžeme říct, že jsou 2 směry. Ano. Jeden takový ten přímo římský, založený na tom Divide et Impera, což jsou ty vize říše římské, národa německého, ať už je to první, druhý, třetí pokus pana Hitlera, až po 4. pokus tady paní Merkelové. To je pořád na, řekněme, na jedno brdo, prostě to je na jedných základech. Je to na expanzi germánských kmenů směrem na východ založený, ať už je to pod roučkou čehokoliv, většinou teda šíření křesťanství katolického ritu. Přiznejme si to. To tam má velkou roli od začátku. Nicméně já bych spíš, když už se bavíme o sjednocení Evropy, já bych si přihrál naši malou krásnou českou polivčičku, protože o integraci Evropy se už usiloval i husitský král Jiří z Poděbrad, který právě představil tu jinou vizi, tu životoschopnou vizi Evropy. Vizi Evropy rovnocenných, suverénních národů a států. Ano, to se snažil, ale nebyl pochopen. Samozřejmě nebyl pochopen, protože pokud je tam o tom já a pak možná někdo tak, jiný, tak... Poprvé řečeno, byl tomu nakloněn francouzský král jediný, a taky ho přijal jediný král, ale nebyli tomu nakloněni samozřejmě Němci, protože tam vznikala, jak si říkal, svatá říše římská, národa německého, což bylo, ale on už předtím se o to snažili, ty expanze Jindřich Ptáční, Karel Veliký, to byl Francouz, ale Němci. Tak ten pangermanismus v té Evropě, ovládání Evropy tady byl. Nicméně, pokud by Evropa byla sjednocená tak, že by nebyly žádné nesmyslné nařízení, nechávali se, aby to byly suverénní samostatné státy, tak jako kdysi, Ivane, bylo Evropské hospodářské společenství.
to původní, co založil Willy Brandt a ty. Ano, to bylo to ocel, uhlí. Ano, tam se jednalo taky o to, že bezcelná zóna, mezi těmi státy nebyly v podstatě nutné ty hranice, že se tam nekontrolovalo. Nicméně jeden z těch států nezasahoval do vnitřní struktury státu druhého. A dneska tady máme Išiasového Junkra, který ten, člověče, on ten Išias ho musí trápit stále víc a víc, protože on klopítal jenom někdy a teď, co vidím ty videa, tak on klopítá furt. No, on už má stádium pomalu dementi tremens. Takže je to něco hrozného. Nicméně, vrátím se k té Thatcherové. On tehdy jí strašně sepsul její nástupce John Major a tvrdil, že jedině ta Evropská unie a tak dále a tak dále. Nakonec to završil Tony Blair, který byl jeden z hlavních iniciátorů přepadení Iráku, ano, bez jakéhokoliv důvodu. A dneska to, co vyvádí Evropská unie, tak já musím dát zapravdu poslanci SPD Lubomíru Volnému, který tady jasně řekl, že si neumí představit změny v Evropě, v Evropské unii ani po těch volbách. Že on je tvrdým zastáncem opuštění Evropské unie. Já taky. V podstatě, když se koukneme na tu, řekněme, opoziční, naší opoziční sféru, jsou tam strany, které mluví o opuštění Evropské unie, jiné, že ne, že je třeba ji reformovat a transformovat, což mají na mysli, řekněme, to, co jsme říkali, o čem mluvil už král Jiří z Poděbrad. Nicméně, oni se bojí, ty lidi se zatím bojí, že nebudou pochopeni, tou, řekněme, střední vrstvou a hlavně, že se stanou terčem útoků mass médií. Jako, což se stává. Což se stává, že jo, samozřejmě. To, že ty jsi terčem mass médií, to, že jsem já terčem, teda terčem takovým, že se o něm nemluví, já mám akorát zakázaný všude možně vstupy, tak je to důsledek toho, že to říkáme na plná ústa, otevřeně. Každý si volíme svoji cestu. Otázka je, nakolik kdo bude pochopen. Já, abych se přiznal, tak já chápu postoj SPD v současné době, protože oni tvrdě šli za referendem, abychom vystoupili pomocí referenda. Keci těch eurohujerů o tom, že kdybychom vystoupili z Evropské unie, že bychom tady měli bídu a já nevím, co ještě vyvrátil renomovaný ekonom Martin Kunštek v jednom z pořadů, kdy hovořil, že by se nestalo vůbec nic. Nezávisle na něm to potvrdil vysokoškolský pedagog, docent Radim Valenčík, který říkal to též. A jenom tak strašili lidi. No a teď jsou terčem těch útoků ti, kteří tvrdí, že tato Evropská unie je v podstatě nevyhovující. To je, já tomu říkám, že to je fašizující se útvar. No, on byl jako fašizující už ustaven. Už byl tak, ano, tak jasně. Od počátku, ano, protože tam šlo o to, aby prostě se maximalizovaly zisky nadnárodních koncernů a minimalizovaly náklady na pořízení pracovní síly. Průser je v tom, že když oni těm lidem nezaplatí, tak ty jejich výrobky nebude mít kdo kupovat. Jako oni si tohle to neuvědomují. Takže tam potom samozřejmě řeší, zuří další bitva v tom, kdo bude mít právo prodávat a kdo ne. Takže v podstatě je to, zase se to koncentruje do úzké vrstvy těch nejmocnějších, kteří si myslí, že budou rozhodovat o všem. Tak vážení přátelé, mám zapnutý telefon studiový s číslem 731 720 756 a je to jenom na vás, jestli chcete pana Kratochvíla něco zeptat. Já se podívám tady na SMSky. Přišly mi tady tři
ale jen od jednoho člověka. Takže Vladimíra, Ivane, moc srdečně vás zdravím a děkuji za krásné upřímné slova. Moc si vás vážím, jste opravdu moc fajn a jsem rád, že jste, vždy se na vás těším. Jenda z Opavy. To byla první SMS-ka. Další. Se zájmem poslouchám tento pořad a je mě smutno z toho, co se děje. Svobodné rádio je moje rodina a vás si moc vážím a děkuji za vše, co pro nás oba děláte. Zase Jenda z Opavy. A tady třetí SMS-ka. Vladimíre, víš, co ve svém projevu řekl prezident taky o tobě? Je to pravda a moc si tě vážíme. Drž se a buď moc zdrav, Jenda z Opavy. Tak prezident tam o mě nemluvil. On tam mluvil o tom, že lidi by si měli poslouchat ne ty, kteří jim lžou, ale ty, za kterými je vidět kus poctivé práce a říkají pravdu. Takže Jendo, my se o to snažíme, Ivan se o to snaží celou svou prací a celým svým životem v podstatě i tím, co teďka dělá, a snažíme se o to, abychom, a je to, my jsme to dneska počítali, Ivane. Vážení přátelé, vás, posluchačů, neustále přibývá. To je dobře. My jsme, a já vidíme to, a děkuji všem, budu ještě o tom hovořit, ale už to řeknu, teď děkuji všem, co nám přispíváte. Protože zpočátku nám přispívala úzká skupina našich příznivců a dneska už nám přispívají velké množství lidí, ne po velkých částkách, ale je jich hodně. Takže je to opravdu velice potěšující, že přibývá posluchačů Svobodného rádia. A je to dobře a díky tomu, protože díky těmto příspěvkům v podstatě můžeme fungovat. Ano, protože ty rušící prvky, elementy, které jste museli odrušovat, tak to samozřejmě zase taky nebylo zadarmo a stalo to nějaké peníze. No, ale trochu se to povedlo zatím, než na to přijdou zase na další tu. Ale vrátil bych se k tomu hodnocení, protože my jsme v podstatě hodnocení roku skončili u projevu pana prezidenta, ano, který v podstatě taky bilancoval a začal valbou prezidentskou. Takže toho, myslím, to už jsme probrali stokrát, tomu se tak moc, řekněme, vyjadřovat nebudeme. Já si teda přihřeju polivčičku. Někdo volá? Ne, to je SMSka. Tak si přihřeju přece jenom trošku svoji polivčičku. Rok 18 jsem považoval za velmi kritický. Bohužel mám obavu, že rok 19 bude kritičtější. Především to vidím na jaru. Zase se vracím k obligátním. Válka s Ruskem začíná, až když voschnou meze. Ano, bá to. To znamená duben, květen. Ano. Mám obavy, že tentokrát už to myslej vážně, protože tam nacpané takový obrovský množství techniky a lidí, že se něco musí dít, protože když vojáky vycvičíte, připravíte, naženete k technice a postavíte je na nějaký výchozí postavení, tak oni tam nevydržejí věčně. Oni musí taky domů, mají rodiny. Když v nich vyvoláte to nažhavení, hurá, půjdem do útoku, tak to je emocionální zrušení, které se nedá udržet věčně, to je prostě potom pak poklesné, takže se to musí vyvolat znova. Takže je to proces, není to tak jednoduchý začít válku. A mám obavy, že ten květen bude kritický, že zase budou obrovský snahy k tomu, aby k tomu něco šlo. Ono to, bohužel se to skládá, když jsem si, protože jsem se snažil i trošku bilancovat, nakolik jsem se trefil a netrefil, tak v podstatě už 3 roky vykřikuju, že ty běženci jsou tady proto, aby bylo koho nahnat na frontu po té, co se vyvraždějí nebo snížejí stavy Slovanů v Evropě. Ta evropská armáda nebude nic jiného, protože tím, že se legalizují tyto běženci takzvaní, to jsou vycvičení vojáci, takže oni touto legalizací získají občanství evropské. Ale i povinnosti. A tím pádem je naženou do armády, což je jediná věc, kterou opravdu umí. Jsou to zkušení profici. Když to řeknu teď vojenským jazykem, to jsou lidi, kteří se při prvním dělostřeleckém přeporu neposerou. Bohužel, ne bohužel, ale prostě tak to je,
že když se do toho člověk dostane poprvé, tak 60% lidí má v kalhotech. Hmm. To je běžné, to je normální. Důležitý je, aby neutekli. To, že mají v kalhotech, je naprosto v pořádku. Ale tyhle ty už v kalhotech mít nebudou. Ty už tuhle tu zkušenost mají za sebou. Tu fázi mají za sebou, ano. Ano. Jo? Takže v tom budou oni podstatně nebezpečnější. Nicméně letošní rok nebyl úplně bez pokusů o vyvolání té války. V podstatě ten, když pominu sestřelení ruských letadel v Sýrii, což byly provokačky šílený, to bylo opravdu na hranu vyhnaný. Nicméně teda zase Rusové z toho vybruslili geniálně tím, že poskytli 400 Sýrii, což jim teda já ze svého odborného hlediska závidím, protože nám by tady stačilo jednu postavit na brdy a máme vysmáto, můžeme si zapálit doutníky a vyhodit nohy na stůl. Hmm. Tak tím pádem v podstatě se vytvořila na tom Blízkém východě rovnováha. A další ten byl ten nesmyslný incident v Kerči, což bych řekl, že byla iniciativa Porošenkova, kde se projevil jako dobře namotivovaný, nicméně špatně řízený článek, řekněme, této protiruské agendy. Protože on musí udělat něco, aby se udržel u té moci co nejdýl. V okamžiku, kdy skončí, tak má velkou pravděpodobnost, že skončí na nějaký větvi nebo lampě. Jo. Nebo bude muset utíct. No ale kam? Kdo ho bude chtít? No Amerika. Vždyť je americký občan. No to sice je. Nicméně všechny prachy má v Rusku. Že? Takže. No. Takže to zajímavá postava. Takže tam to bude, ten incident byl velmi, velmi špatný. My jsme to teda vyhodnotili už hned na začátku, že je to absolutní nesmysl. Vrátím se zpátky, poděkuju Láďovi Štádlerovi, protože jeho práce byla v tomto naprosto brilantní. Jenom se zeptám, jestli už byla zveřejněna. Pustili jsme to. My jsme to drželi kvůli panu senátorovi Doubarovovi, který chtěl s tím vystoupit v Senátu. Bohužel mezi tím došlo k jiným incidentům, takže Senát se věnoval jiným věcem, a kdyby s tím vystoupil, tak ho nenechají mluvit, protože by to bylo mimo mísu. Takže přesto, že to bylo připraveno, tak se to pustilo prostě. Tak my jsme o tom tak jako náznacích hovořili, když tady pan Štádler byl. A domluvili jsme se, že až to bude venku, takže si to potom ještě jednou probereme důkladně a se všemi těmi. Už je to na VKčku a myslím si, že už to dali kluci i na naši webové stránky. Jasně. Ivane, máme tady dotazy nějaké. První dotaz tady, to není první dotaz, to byl dotaz, co, já to tady nikde nevidím. Tady jsem to čet, tak já to musím najít. Jo, jestli by si nemohl vysvětlit, co to jsou ty supersonické zbraně a jaký je jejich účinek. Posluchač Jaroslav asi vychází z informace, že prezident Putin se zúčastnil testu té supersonické zbraně a byl z toho nadšený. Takže jestli by si mohl říct, co to tak v kostce, co to tak asi je? Zhruba řečeno, jsou to zbraně, které jsou tak rychlé, že uletí i kulce. Jo, jsou rychlejší než kulka, která je... Super rychlá. Jsou super rychlá raketa, která je rychlejší než ta kulka, která se vystřelí zbraně. V podstatě použití raketových zbraní, raketových systémů, tahle válka se vede od začátku. Raketa proti raketě buď jde jako navstříc, to znamená, že jde jedna proti druhé, tam se ty rychlosti sčítají. Tam je problém navíst tu protiraketu tak blízko, aby bouchla, aby stihla ještě zasáhnout tu raketu, anebo se střílí za ní, že ta rychlost je, řekněme, přibližně stejná a tím výbuchem se potom vlastně ty částečky urychlí, takže jsou rychlejší, dostihnou a
ten cíl rozsekají. Je to závod v rychlostech. U těch zbraní první taková ta hranice byla hranice zvuku. Kdy překonání hranice zvuku byly problémy, že víme o, že tam je rázová vlna, že tam prostě dochází k dynamickým změnám prostředí. To je ten hranice zvuku, tedy jeden mach. Jeden mach, tak ano. To je zhruba necelých 1100 km za hodinu. Dneska tím pronikají normálně letadla. Ano. Ty střely samozřejmě, když jsou vystřelené z toho letadla, tak jsou zase rychlost letadla plus rychlost toho, takže jsou rychlejší. No a tyhle ty zbraně už jsou několika násobně rychlejší než tohle všechno, takže to je tak rychlé, že proti tomu nemáme čím střílet, protože to prostě tomu ulítne. Další problém je v tom, že každá radiová síť nebo radiolokační síť má nějaké zpoždění, má nějakou dobu zpracování informace, než se ta informace dostane k řídícímu středisku, k dotyčnému člověku, který má právo rozhodnout, jak s tou informací naložit. To všechno má, prostě stojí nějaký čas a ta raketa už je potom natolik rychlá, že než se dostane informace na to správné velitelské stanoviště, tak je pryč. Proto jsou s tím takový problémy a proto je takový křik kolem toho, protože to znamená přebudovat vlastně celý obrany a celý vlastně systém průzkumu a uvědomování. Znamená to, že pak musíš držet na velitelském stanovišti generála, který musí zvednout třeba do 30 vteřin telefon, jo? Že má už... Musí se rozhodnout, já nevím, do nějakých 15 vteřin, co s tím udělá, protože pak už mu to prostě proletí na záda. No, jasný. Já jsem někdy četl, že ty supersonické zbraně dochází lítat strašlivě rychle. Dokonce jsem, mám takový dojem, četl, že mezi 6 až 9 machy. Jo, takže to by byla strašlivá rychlost. Nevím, jestli tam není číslo 14. Nebo dokonce 14. No. Nebudu se hádat, já ty čísla... Ale vím o tom, nevím. Že aby mohla opustit kosmická raketa zemskou atmosféru, musí lítnout rychlostí 8 km za vteřinu. To je nejmenší rychlost na opuštění teda atmosféry a přitažlivosti. No a tyhle ty supersony, ty se k tomu za chvilku začnou blížit. No, oni můžou být i rychlejší. Tam jde o to, že on nejde kolmo, ale jde horizontálně. Tam je obrovský průser v tom, že samozřejmě je tam tření vzduchu. To znamená, že ty materiály jsou zahřívané na obrovské teploty. A to jsou ty... Tam někdo volá? Ano. Tak vám ten telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vašeho hosta, pana Kratochvíla. Dobrý večer. A poslouchal jsem před Vánocí, když byl v Senátu pan Hamáček, který navrhoval na pokyn Bruselu, ještě upozorňuji vás při zrádce, pan Hamáček na pokyn Bruselu tam navrhoval zpřísnění trestání českých médií, českých občanů za to, že když se budou někde veřejně vysovat ohledně terorismu, jo, a zjistí si, že to bude neopodstatněné, tak dostávali vyšší pokuty a dostali vězení. Vězení se zvyšuje ze 6 měsíců na 1 rok. Tak by mě zajímal váš na to názor. Děkuji. Všechno nejlepší do nového roku a naschledanou. Taky přejem všechno nejlepší. Naschledanou. Tak Ivane, co na to říkáš? Je to velmi jednoduché. Všichni normální zdraví lidé mají pocit kolem srdce, kterému říkáme svědomí, které se ozývá v okamžiku, kdy děláme něco, co je obecně špatné. Proti přírodním zákonům, proti zákonům všehomíra, dobře, řekněme proti božím zákonům. A člověk se musí rozhodnout, jestli bude poslouchat svoje svědomí, anebo bude poslouchat nařízení skupiny lidí, která si vytváří nějaká pravidla ve svůj vlastní prospěch, ale v neprospěch ostatních lidí.
Není problém, aby se sebralo někde 100 lidí a uzákonilo, že bude správné, aby každou středu v poledne se zastřelil každý 15. člověk, který přijde přes Václavský náměstí. Teď jsem si to vymyslel. Jasně. Jakékoliv zákon si můžou odsouhlasit, ano. Jo? Ano. Jestli je to nebo není v souladu se svědomím, nikdo nemusí řešit, protože to nikdy v žádném právním aktu se svědomí neřeší. Ale člověk by se měl řídit především svědomím. A řeknu to zpětně. Už tisíce let víme, že existuje něco jako desatero, což jsou, řekněme, obecná pravidla, která, když všichni budeme dodržovat, tak máme vysokou pravděpodobnost, že prožijeme plodný, krásný a hezký život. Samozřejmě, když ho někdo dodržovat nebude, tak je třeba proti němu zakročit. V tomto okamžiku se nedá nic jiného dělat, než použít pravidlo oko za oko, zub za zub. Takový člověk se z té společnosti prostě musí vyloučit. Proto máme vězení, aby se takový lidi vyloučili. Že se ten systém může zvrhnout v to, že se ujme vlády skupina lidí, kteří neposlouchají své svědomí, které už ho mají umlčené a kteří jsou, řekněme, na cestě na tu tmavou stranu, že jdou proti ostatním lidem jenom ve svůj vlastní prospěch. Oni na to dojedou časem, ale nicméně můžou udělat spoustu škod a spoustu zla rozsát. Těm je třeba se bránit. Pokud někdo mi nařídí, že mám zavřít tebe, Vladimíre, protože říkáš to, co si myslíš a je to v souladu s tvým svědomím, tak i já porušuji své svědomí, protože to svědomí se mi octne, se mi začne ozývat a já si můžu vybrat. Většinou ty lidi to řeší tím způsobem, že ano, dobře, jsem ve funkci, tak to splním, ale pak z té funkce odejdu, protože by to prostě moje svědomí nerozchodilo. Ano, můžeš se dostat za mříže, můžu se já dostat za mříže. Takhle, já bych to řekl asi takhle. Co se týče toho, o co horoval Hamáček, zrádce, jeden z čelných členů Aspen institutu, což je Serešův orgán a orgán Nového světového řádu. Pokud řeknu tady v rádiu, že toho a toho dne došlo v Německu k teroristickému činu, nebo v Bruselu před Vánoci došlo k teroristickému činu, když někdo kalašnikovem třema dávkama pokropil výlohu z restaurace nějaké luxusnější, tak to je fakt. To není žádný hoax, to není, to je fakt. Zatím aspoň v současném právním řádu nemůže být člověk postihován. Pokud ale řeknu, že tady přišli odněkud nějaký uprchlíci a znásilnili tady pět holek a není to pravda, no pak bych měl být za to, že šířím nepravdivou informaci trestán. A to je přesně o tom ověřovat ty informace a říkat to, co se opravdu skutečně děje. Ono tam je totiž v tom, co tam oni chtějí, je tam, Ivane, jen další věc, taková opravdu velmi, velmi fikaná. Oni tam totiž uvádějí, že se nesmí šířit negativní nálada vůči imigrantům. Tak já můžu říct, že je nemám rád, protože je sem nikdo nezve, oni sem přijdou a tady se snaží nás tady podřezat třeba. To už je negativní informace. A to oni chtějí, tohleto chtějí oni trestat. Ano, oni chtějí selekovat, aby se všechny informace nešířily, ale aby se šířily jenom ty, které chtějí. Přesně aby se tak. Šířily. Ale to už jsme... Tady kolikrát o tom hovořili. Mám tady SMS-ku. Moc zdravím vás, pane Kapala, pana Kratochvíla. Údajně lapli čtyři afgánské opičáky a tvrdili jim, že jim je 16. Naštěstí jim určili věk. To by si u Germánů nedovolili. Byli zletilí, zažádali o azyl. Zůstanou nebo utečou do Němec? Co myslíte? Ptá se Petr z Prahy.
No, podle obyčejů, které mají, tak velmi rychle utečou do Německa, protože v Německu dávky, které dostanou, jsou výrazně vyšší. Nicméně pak s německými dávkami a německými papíry v kapse se nám vrátí zpátky. Jinak tato událo se stala dneska, bylo to na Uhersko-Hradišťsku, když přijel kamion ze západní Evropy, tak tam vyskočili 4 tyhleti migranti a tvrdili, že jsou 2 z Afganistánu, 2 z Pakistánu. Neuměli žádnou řeč, akorát jeden trošičku lámal angličtinu, neměli žádné doklady, tvrdili, že jim je 16 a podle lékařského vyšetření kostí zjistili, že jsou minimálně staří přes 20 let, to znamená, že jsou odpovědní za své činy. A oni všichni 4, podle informací, které vydal ČTK, tak požádali o azyl u nás. A to je přesně to, co říká Ivan, oni, když ten azyl u nás dostanou, tak mají právo podle schengenských dohod jít do kterékoliv země Evropské unie a tam mají právo dostávat ty dávky podle té, ze které země. Takže můžou skončit v Německu, dostávat tam vysoké dávky a potom si můžou jít utrácet a páchat tady ty svý rejdy dál. No, podle mých osobních zkušeností 90% migrantů, kteří požádali u nás o azyl, tak byli to běženci, kteří už měli vyřízená, řeknu, pracovní místa, ale prostě už měli zabezpečené nějaké pozice v různých kebabech a kabárnách a to po západní Evropě, kde je výrazně vyšší životní. Tady teď mám další ten dotaz od stejného posluchače. Údajně koluje dokument, jak hlasoval Bureš a hlasoval s ANO pro uprchlický pakt, ale vše pak sváděl na Petříčka. Je to neskutečný hajzer, ten estébák. Tano, podle dokumentů, protože to se dá dohledat na internetu, tak pan Petříček, ministr zahraničí, na svém Twitteru napsal naprostou pravdu, když uvedl, že v OSN byl pro schválení uprchlického paktu s pověřením hlasování ve vládě. Celá vláda hlasovala, včetně pana premiéra Bureše, tedy Babiše, hlasovala pro přijetí globálního paktu o uprchlících. Takže zase lhal. Podle zápisu, který je k dispozici, je veřejně usnesení vlády, tak je tam napsáno, že předložil tento návrh k jednání vládě premiér. Takže on to sám přinesl. Přinesl a hlasoval pro to taky. Takže aspoň vidíme, že pravdu má Tomio Okamura, když tady kolikrát opakovaně tvrdil, že Andrej Babiš lže, kudy chodí. Že udělá jednu věc, ale lže, že to neudělal a hází to na někoho jiného. Takže takhle to je. A teď nám pan Petr z Prahy přeje oběma vše nej do nového roku, hodně zdraví, štěstí a spokojenosti. Takže děkujeme. Ivane, my taky děkujeme oba. Tak teď se podíváme na další. Vladimíre a Ivane, prezident nemluvil konkrétně o vás, ale vás se to týká opravdu taky. Mluvíte pravdu a dáváte nám mnoho. Proto si všechny, co vystupují v Svobodném rádiu, vážím. No, děkujeme, ano, za poctu. Děkujeme. Tak vemu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžu mluvit? Můžete mluvit, jste přímo ve vysílání. Tak jo, děkuju. Takže zdravím oba pány, pana Kapala i pana Kratochvíla. Jenom jsem chtěl takovou malou... A já bych rád věděl jméno. A tady posluchač Jaroslav z východních Čech. Dobrý večer, Jaroslav. Jenom takovou malou poznámečku, jak jste se tam bavili, jenom měli jste takovou větičku o panu Pirkovi, že nesouhlasí s přímou volbou prezidenta, jak se vyjádřil, tak ono, není se co divit, že pan Pirk je jeden z Aspen institutu, takže Bakalovi penízky prostě nesmrdějí a musí se říkat tak, jak je
jak ano. je jim určováno. Konkrétně, já vám, pane Jaroslave, přečtu jeho vyjádření, doslovné vyjádření, jo, jak mi tady poslali kolegové. Nikdy jsme se neměli líp, ale přímá volba prezidenta byla obrovská chyba. Tak to říkal Jan Pirk. No, tak vidíme aspoň za co ten člověk kope. Přesně tak, přesně tak. Takže to je jenom takovou poznámku. Děkuju a budu poslouchat. Dobrou noc. Dobrou noc. Ano, o tom, že je pan kardiochirurg Pirk v Aspen institutu, už jsem hovořil, když jsem četl ta jména, která tam byly. Kdysi je to někde na archivu. Tak, další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Chtěl bych se zeptat, co s náma bude, když se podepsala smlouva o uprchlících. Máme šanci se ještě bránit? Děkuji za odpověď. Také přeji vše nej, hlavně zdraví do nového roku. Vlado z Frýdku Místku. Díky za přání. Vlado, vždycky má cenu se bránit. Vždycky se má cenu bránit. Jestli máme šanci. Vždycky máme šanci. I když budeme zahnaný do kouta, i když si budeme myslet, že už nic nebude, vždycky máme naději, že se objeví něco, co jsme nepostřehli, o čem nevíme, co bylo zatím mimo náš život, ale co je v souladu s naším přáním, pokud je naše přání takzvaně dobré. On už o tom, Ivane, hovořil tady u mě v pořadu před Vánoci, Jaroslav Bašta. A to je člověk, který byl ministrem vnitra, ano. který byl dvakrát velvyslancem, jednou na Ukrajině, jednou v Rusku, takže se umí pohybovat v té diplomacii. A on tady říkal jednu věc. I když podepsala Česká republika globální pakt o uprchlících, tak máme své vlastní zákony, které jsme, i naše vláda, povinna podle ústavy naplňovat a dotržovat. Takže pokud by nám sem chtěli spát uprchlíky a my jsme řekli ne, my jsme suverénní stát a ilegální uprchlíky bez dokladů nemusíme přes hranice pustit, tak nám nemůže ani OSN, ani Evropská unie nic udělat. Samozřejmě budou nám chtít sebrat dotace, tak ať si je strčej za klobouk, protože my stejně dostáváme jenom asi podle ekonoma Karla Janka, který to spočítal, tak my dostáváme asi jenom 80% peněz zpátky, které my jim dáváme. Takže ano, je to tak. Já bych na to navázal. Vždycky máme šanci říct ne. Ať už nás to bude stát cokoliv. Otázka je, co za to. Pokud je v ohrožení naše existence jako taková, jakože v tomto případě je ohrožena naše existence jako taková, tak to, že budeme mít hloubš do talíře, Kriste pane, tak to přežijeme ten rok, dva, tři, než se postavíme na nohy a než obnovíme svoji soběstačnost. Bude to bolet, ale jsme schopni to udělat. Ale zachováme svoji kulturu, zachováme svůj národ a svoji vlast pro naše děti, pro naše vnuky, pro naši budoucnost. To je třeba vždycky mít na paměti, co je to zásadní a to hlavní. Ano, bude to bolet. Vyloučí nás Evropské unie? Vyloučí nás Evropské unie. Vyloučí nás OSN? Tak nás vyloučí z OSN. Ale nám jde o naší existenci. Ano. O tom, jestli budeme nebo nebudeme. Jenomže to bychom, Ivane, museli mít takového vlasteneckého premiéra, jako mají Maďaři, protože Viktor Orbán prohlásil, že nepodepíše Maďarsko a nebude uplatňovat žádnou záležitost, která by ohrozila maďarské obyvatelstvo a Maďarsko jako stát. Vladimíre, tomhle tomu státu, když opravdu teklo do bod, tak se ten vůdce našel. Ale není to Andrej Babiš. No není to Andrej Babiš. Tak o tom já hovořím. A teď ti řeknu ještě jednu věc. O Andreji Babišovi ty socani
A ten demoblok a tyhle ty všichni ostatní, oni o něm neustále říkají pravdu. On to je opravdu hajzl. Je? A oni o něm ale říkají, oni jsou horší. Oni jsou horší, ano, samozřejmě. Ale to už zapomněli. Přesto 30% lidí, kteří přišli k volbám v loni, ho volilo. Neříkej mi, že 30% lidí, já teďka nevím přesně, kolik to bylo lidí. Otázka je, jestli ty lidi volili horší zlo, teda menší zlo, anebo jestli opravdu volili jeho jako ideál plus prostě člověka, který si myslí, že by mohl. Já bych, že to bylo asi tak na půl, protože jak čtu ty komenty, tak tam spousta lidí píše, Andy to s náma myslí dobře, Andy nás tady zachrání, a ty druhý říkali, a koho jsme měli volit. A když se mě ptal někdo, koho tedy měl volit, že volili protestně proti socanům, protože Sobotka byl strašlivý, tak proto volili ANO. A koho jsme měli volit? Já jsem říkal, tak jste měli volit SPD, protože to byla jediná strana, která jasně deklarovala, co chce. Vypadnout z té fašizující se Evropské unie, vypadnout z té snahy zničit Evropu do svých kořenů, to znamená rasově, aby evropská rasa vymizela. To jste měli dělat. Jenomže ta, Ivane, ta mediální masáž, ta dělá ohromnou, mezi těma lidma dělá ohromnou samozřejmě, věc. Samozřejmě, dělá. No. Tak tady mám od Martina ze Slezska. Uh-huh. Pěkný. Jako vždycky. Sláva rodu. Zdravím všetkých. Do nového roku vinšuju hafo trpělivosti, urputnosti, zuřivosti a neústupnosti vůči všetkým bravkům, co chtějí dojebat svět. Perun a 7,62 s vámi. S náma proti všem až na věky. Sláva rodu. Martin ze Slezska. Ano. Martine, 7,62 to je 11 korun za kulku. To je dneska už přepich. No, ale je dobře jí mít. Peníze budou? Peníze se tisknou. My nebudem. Takže jestliže máme být nebo nemít, tak těch 11 korun za tu 7,62 dám. Kolik stojí devítka? Jsou levnější. Protože je to rozšířenější, takže devítky se dají kolem těch 7 korun. 7 korun. Takže Martine ze Slezska, Perun s tebou, zdravíme. Perfektní. Tak já se podívám na další SMSku. Hezký večer, pánové, děkuji vám za nádherné povídání a za vaši celoroční náročnou práci pro nás, vaše věrné posluchače. Na otázku jste mi odpověděli, projev pana prezidenta jste probrali. Může nám pan Kratochvíl prozradit chody své štědrovečerní večeře? Děkuji za odpověď a přeji vám oběma veselého Silvestra a všem celému našemu národu, abychom ve zdraví přežili rok 2019. Alena ze Severní Moravy. Paní Aleno, moje manželka, o kterou se opírám už drahných skoro 40 let, je velmi konzervativní dáma, takže u nás je to podle tradice. Začínáme při rozsvícené svíčce, před kremem, který si vždycky vymyslí podle své fantazie, protože ona je obrovská kuchařka. Následuje rozkrojení jablíčka, které musíme udělat. Samozřejmě nesmí chybět políbek manželský, abych si uvědomil, kdo je ta žena, o kterou se kdo vládne rodině. Pak máme rybí polívku. To žena dokonce schání hlavy navíc, aby opravdu byla hutná, perfektní. To znám. No a pak máme kapříčka. Já ho mám teda nejradši zabalenýho, ale žena ho má ráda na příbrodnu, takže to tam je taky tak. No a pak se odvalíme od stolu ke stromečku. Ježíšek zazvoní. A jdeme se podívat na dárky, které tam jsou. No a u toho popijeme kafíčko a punč a jsou tam ty různý sladký, krásný blbosti. Tloustnutí podporující jídlo. No a pak jdeme na půlnoční tradičně.
Tak my na půlnoční nechodíme, tady není nikde. A autem jsme nejezdili, a teď řeknu proč. Tak my máme rybí polívku k obědu. A potom už nic. To u nás se drží půst. U nás, my máme, polívka se může, a ryba, ne, ryba je postní jídlo. Jo, takže no. My máme k obědu rybí polívku, pak už nejíme, a večer je, jak sama Sonja říká, a já jí to dávám zaplně za produ, nejlepší bramborový salát na světě. A k tomu je pro mě klobása. O, páníček je rozmazlený. Potom, protože jsme neměli kapra, letos já ho nejím, tak druhý, tak, a tak se si dala malej kousek klobásy, potom se tam dal malej kousek řízku z lososa a pak se tam dal biftek z tuňáka. Z toho drahýho, on to stojí asi 900 korun, ten, no, asi 960, to, ale na ty Vánoce jsme si to dopřáli. No, samozřejmě. No a zapili jsme to růžovým šampaňským a pak jsme šli teda rozbalovat ty dárky. Samozřejmě nesmí chybět ten polibek, to je jasné, to by nám žena uschla. Ano. A my už uschlí jsme, nespoň aspoň já. No a pak jsme se odvalili. A můžu vám říct, že já jsem měl letos s Vánoc, a co se týče toho, já jsem měl opravdu malinký kousky jenom. Já jsem totiž předtím, před Vánocema, protrpěl šílenou noc. Měli jsme jakýsi guláš, mě to nesedlo a já jsem měl šílené bolesti žaludku, že už dokonce mysleli známí naši, že říkali, člověče, dojdi si na pohotovost, to je slinivka, nebo to je žaludeční vřet a to. Protože já jsem celou noc, já jsem čtyřikrát zvracel, až už jsem neměl co, že mi šli žaludeční šťávy ven a do rána jsem trpěl s šílenými, opravdu šílenými bolestmi. A ráno tedy Soňa, já jsem nemohl ani sedět, ani ležet, to bylo opravdu šílené bolesti. Nikdy mě to nepopadlo, nikdy mě takhle žaludek nebolel, do svých téměř 70 jsem to neznal. No tak Soňa skočila do auta, jela do toho, do lekárny a říká prostě to, co se děje, tak mi dali nějaký prášky a ty mi pomohli. A tak jsem je jedl, tak podle ty rady. No a ty Vánoce jsem přežil úplně v pohodě. Takže, ale musel jsem jíst velice málo. No a nakonec se neudělalo dobře ani Soně. A bylo to zřejmě, asi jsme koupila maso. Asi kostelecké uzeniny jste ne, koupili. Ne, to nekupujeme. Ne, to bylo na kuláš hovězí. Jaký kostky jsme to koupili někde. Soně to koupila, když jsme spolu byli nakoupit. A taky to nesedlo, takže zaplať pámu, teď musím zaťukat, ty Vánoce jsme si teda užili v klidu a pohodě. Určitě. No já jsem se pokusil o to prasátko a když jsem se koupal před tou slavnostní večeří, tak jsem ho to krásné růžové prasátko v koupelně v tom zrcadle viděl. Já jsem vylestývaný. Já jsem viděl prasátko taky. Když jsem si pustil ještě před večeří televizi nějaké zprávy a když jsme čekali na tu pohádku, protože my klasicky koukáme na tři hořišky pro Popelku a předtím dávali něco jiného. A protože ještě nebyli ten hlavní pořad a byly tam nějaký 24. A představ si, tam bylo zlatý prasátko, ale ono nebylo zlatý, ono spíš bylo jedovatý. A jmenuje se Andrej Babiš. Takže jsem ho viděl taky. Takže byly krásné Vánoce. Dobrý večer oběma váženým pánům a zajímavý mě názor pana podplukovníka Kratochvíla na možnost vystoupení ze zločineckého NATO a vrátit se pod ochranu křídla našich slovanských bratrů, na které teď tak nevděčně pliveme. K Babišovi. Jeho poskokci by si nikdy nedovolili hlasovat proti jeho zadání. Olga Králová z Dobronína. Paní Olgo, teoreticky vystoupení z NATO je naprosto jednoduchá záležitost. Je to jeden diplomatický dopis do sídla do Spojených států. Nicméně je to o tom, jestli nám to ti příslušní pánové dovolí nebo nedovolí.
řekněme si otevřeně, záleží na tom, co tyhle ty elity, jak oni si představují, že ten svět bude vypadat, nezáleží to jenom na nás. Oni mají možnost zvednout telefon a poslat kam si na světě určité 5, 10, 15, 100, 200 tisíc ozbrojených lidí, kteří budou se chovat jako dobytek. Takže je třeba v tomto směru být opatrný a i když si myslím, že není problém vytvořit na základě V4 uskupení a na základě V4 udělat třeba nějaké spojenecké velitelské stanoviště a udělat nějaký dohovor, je to otázka jednoho roku, je to postavený. Z profesionálního hlediska to není problém, bylo by to dobře, nicméně záleží na politicích, na politickém stavu a ovzduší, které na země kouli bude, protože pokud by to bylo rychlé a neuváženě, mohlo by to být ta jiskřička, která zapálí třetí světovou válku. Já se obávám taky, Ivane, ještě jedné věci, že i kdybychom zatím naše politické špičky o tom vůbec neuvažují. Bohužel. Ano. Ale kdyby o tom začali uvažovat, tak se obávám, že stejně jako v 68. roce přišli na obranu lidové demokracie a socialistické rozřízení nám pomáhat 5 bratrských armád. Naprosto tak, zbytečně, protože to mohli zvládnout silami tajných služeb. Přišli sem. A tak se obávám, že pokud bychom chtěli z toho NATO vystoupit, takže bychom najednou dostali opět bratrskou pomoc. No proč myslíš, že se dávají dohromady dálnice, dálniční mosty? No jistě, aby tady mohli jezdit. To je přesně připravované na to, aby NATO tady mohlo jezdit si, jak se jim zlíbí. A teď si vezmeme jenom, kolik těch armád by sem klidně mohlo vtrhnout, ale jsem přesvědčený o tom, že by sem vtrhli samotní Američani jenom, jo? A to by stačila jedna brigáda, Kriste pane, těch tady mají spoustu. Přesně tak. Místěry. Takže jedna americká brigáda má víc techniky, než kolik my máme, včetně NZ-u. To je prostě o ničem. Takže takhle je to to. A co se týče k tomu Babišovi, ano, máte naprostou pravdu, paní Olgo, proti Babišovi si nikdo nedovolí hlasovat. A on vždycky jenom lže a lhát bude. A vždycky lhal. I když i pod ním se houpe židle, jo? Vemte si ten poslední útek, který sice byl, řekněme, špatně pochopen, nicméně je to naprosto pravda. On majetky převedl pod slovenské firmy, takže tady to nevlastní, ale vlastní to přes slovenské firmy. A navíc, podívejte se, to je nejenom pro paní Olgu, ale i pro ostatní. Já vemu telefon, ale dořeknu myšlenku. On odmítl, Andrej Babiš odmítl globální pakt o migrantech. A okamžitě se proti němu zvedla vlna odporu. Halo, slyšíme se? Vydržte chviličku, já domluvím a hned se budeme bavit spolu. Vydržte mi na telefonu chvilku, prosím. Okamžitě se z Evropské unie proti němu vznikla vlna odporu. Vyhrožují jim, že nedostane Agrofert ani korunu dotace. A co udělal náš milý premiér? Otočil, stupňů odhlasoval ve vládě podepsání ve Washingtonu. A hodil to na Petříčka. Pak to o uprchlících je to totéž. Tak teď budeme hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapale, i pana podplukovníka. Dobrý večer. Přeju vám hezký zbytek svátku a hodně zdraví do nového roku. Děkuji. Já se jmenuji Jaroslav. Vám taky, pane Jaroslave. Chtěl jsem k tomu Babišovi. Víte, ono jak si získává popularitu. Oni přidají důchodcům, jo, a zároveň už říkají vlastně mladým, že pro ně na důchody nezbyde. Jo? Tím vlastně rozeštvávají mladý proti starým, jo? Ale zároveň zvednou důchody, ale zároveň díky tomu, že se zvednou energie a tohle, tak se zvednou potraviny, zvedne se doprava a tak dále. Takže důchodci zůstanou na stejno, jenom se mladá generace naštve na starou.
Ano, ale to je jeden z trvalých pánů nového světového řádu. Ano, ano. Když rozeštvat mezigenerační spory, druhý ten plán byl mezi pohlavní, to znamená postavit ženy proti mužům, a třetí rozvrátit rodiny. To jsou ty vztahy děti rodiče. Proč myslíte, že dětem cpou ve škole do hlav ty zrácovské učitelé? Ne všichni, někteří jsou stateční a slušní, ale někteří ne. Že mají jenom práva, a když se cítí utlačovaný rodiči, že si mají na ně stěžovat. To je to, o čem hovoří nový světový řád. Ano. Víte, já jsem proti tomu trošku něco málo udělal. Já jsem obeslal tady všech ředitele škol a za tři dny jejich zástupce s informacemi tady o těch imigrantech a tak dál, aby si to nechali projít hlavou, aby věděli, co vlastně prosazuje tady ty neziskovky a tak dál. Takže nevím, jak se zachovají, ale jako informoval jsem je. Ano, to jste udělal velice dobře, protože já znám několik skvělých učitelů, kteří se stavějí tak, jako se stavíme k tomu problému my, budou jmenovat paní učitelka Míčová, paní učitelka Cunninghamová, které vystupují u mě v rádiu, a další se ozývali učitelky a učitelé, kteří mají stejný postup, ale z těch tisíců učitelů je takovýchto statečných lidí, pane Jaroslave, málo. No, já myslím, že ono se to změní. Víte, já to beru takhle, já říkám to jako kývadlo u hodin. Ono se dostane do horní úvraky, tam se na moment zastaví a pak to zase veme švunk na druhou stranu. No, uvidíme, aby nás to... Zajináš to tak vždycky bylo. A když si vemete Napoleona, vemete si Hitlera, tak vždycky, když už si myslí, že už mají vítězství v kapse, tak se to obrátilo na pravý opak. Jo, ale za jakou cenu? Přesně tak. No jo, to je pravda. A ono to tady pravda. Bude taky za vysokou cenu. Opravdu. To bude. Protože... každá moudrost stojí bolest. Ano, ano, to máte pravdu. Tak jo, díky moc. Jo. Taky děkuju a hodně zdraví do nového roku. Vám děkujeme, taky, vám nashledanou. Nashledanou. No, tak, dobrý večer. Pokud se týká schválení globálního paktu o uprchlících na vládě, tak podle tiskového mluvčí ANO Babiš bojoval, aby ČR oba pakty odmítla, ale byl přehlasován Petříčkem a Hamáčkem a podle Petříčka byli pro pakt o uprchlících i někteří ministři za ANO. Milan ze Severní noviny, Moravy. Podle zápisu hlasovala, a Petříček to uvádí na tom svém Twitteru, vláda se jednohlasně usnesla na přijetí paktu o uprchlících ve Washingtonu a Petříček jenom konal podle usnesení vlády. Jestli byla nebo nebyla diskuze, jestli tam někdo obhajoval nebo neobhajoval, není podstatné, podstatný je závěr, výsledek. Tak tady píše ještě Perun. Sláva rodu, 7,62 sadaju splašit aj za 6 kachlí. Bulharsko 9 luger přebíjenky za 380 korun. Žádný problém, selhání nulové, šupa munice. Fajn, tak mi pošlete kontakt. Tak další SMS-ka. Zdravím vás oba a mám dotaz. Co říká ten názor, že prezident vidí do budoucna a proto chce vojáky v misích? Sleduje tím schopnost našich vojáků vycvičit další obránce naší vlasti proti vetřelcům? Milan. Tak to, že by prezident byl jasnozřivý, tak to bych zcela odmítnul, protože já na tyhle ty jasnozřivosti moc nevěřím. Prezident Zeman je prognostik, takže on umí odhadovat, jakoby, řekl bych sofistikovaně, tu budoucnost. Ale vysvětlete mi, pane Milane, a to bych se zeptal i Ivana, to je odborník, jak by naši mohli cvičit v Afghánistánu naše vojáky, aby se tady jich bylo těch obránců vlastně víc. Tam jezdí přeci vycvičení specialisti, vojáci, profesionálové. Tak to asi s tím nesouvisí, nebo jak je to, Ivane?
Myslíš si, že ty mise vycvičit, že se v těch Afghánistánech a na těch misích vycvičí další obránci naší vlasti? Ty kluci tam přičuchnou k silnému prachu. To je pravda. To znamená, to, jak jsem mluvil o tom špinavém spodním prádle, tak to je to, čím oni projdou. Ano? Takže z hlediska toho dotyčného vojáka, on získá osobní nepřenositelné zkušenosti. Problém je v tom, že mám kolem sebe spoustu kluků, kteří prošli misemi a dneska v noci nespí, mají problémy se svým svědomím, jsou na psychologických a psychiatrických, řekněme, různě poradách a těžce se vrací zpátky do života, protože jim došlo, že to, co tam prováděli, byla prachsprostá okupace. Ono to hnutí, v jehož čele stojím, nevzniklo jenom proto, že si Kratochvíl nebo tenkrát Marek Obrtel něco vymyslel v nějakém pominutí smyslu. Byl to důsledek toho, že právě těm lidem došlo, že to, co jim bylo navoleno do hlavy, je lež a špína. Že to, co tam dělají, tak dělají něco jiného, co je proklamováno v médiích. Proto Marek vrátil ty medaile. Protože to nemohl vnitřně unést. A já ho za to prostě plácám po ramenu a jsem za to vděčný, že našel tu sílu to udělat. Hmm. Mimochodem, já jsem se taky hlásil do misí, ale byl jsem na to příliš starý a měl jsem hlavně blbou odbornost. Hmm. Mám tady zajímavý, Ivane, SMS-ku. Dobrý večer, zdravím všechny posluchače, vás, pane Kapalo, a vaše vážená hosta, pana Kratochvíla. Zrovna jsem si přečetl ruský popis testu supersonické rakety. Velice zajímavý. Píší 20 machů. Uh-huh. V jiném článku jsem dokonce zahlédl 27 machů. To je neskutečná rychlost. To je neskutečná rychlost. To už jsou, řekl bych, přímo kosmické rychlosti. Objekt s takovou rychlostí nepotřebuje ani výbušninu, aby způsobil výbuch nárazem jako jaderná nálož, píše Jirka z Varu. Takže v podstatě ano, ta kinetická energie už je tam tak obrovská, že i ta vlastní váha toho, nebo hmotnost, aby jsme dodržovali to, tak už je, prostě ten účinek je tak obrovský, že má obrovské destrukční účinky sám o sobě. Ano, to máte pravdu. Průser je v tom, že prostě normálním lidem si nechce věřit, že je vůbec možné této rychlosti dosáhnout v prostoru, kde je atmosféra, protože odpor atmosféry způsobuje už při rychlosti 3 machu, což je rychlost, kterou dosahovala MiG-29 nebo SR-71, tak to bylo tak obrovské tření a tak obrovské ohřívání povrchu, že třeba u ty SR-71, když to řeknu nějak lidově, do té se napumpovalo palivo a to palivo teklo, jak byla děravá. Nicméně, když vzlítla a dosáhla této rychlosti, tak roztažnost toho materiálu teplotní byla taková, že se to zatáhlo, takže ve vzduchu to neteklo. Hmm. A po přistání prostě museli počkat, až ten povrch trošku vychladne, aby vůbec mohli z toho vyndat pilota, protože ty titanové slitiny byly tak rozehřány. Hmm. Takže tam jsou obrovské technické problémy. Vím, že se tam mluvilo o principu kavitace, to znamená, že se nějakým způsobem na špičce té střely vytvoří v podstatě vákuum v tom prostředí. A to vákuum, takže ona je vlastně sama ta střela letí v podstatě ve váku, i když je v prostředí. Že si udělá okolo sebe vákuum, to je podobně jako to super rychlé torpédo, ano, jak si udělá ten ten princip je stejný, ten princip je naprosto stejný. Jinak já jenom děkuju moc za tyhle ty údaje. Za to číslo, protože já se nepamatuju. 20 machů, to znamená, to je 20 000 km/h. 20 krát rychlost zvuku.
A 27 machů je 27 tisíc kilometrů, ale to je přes tisíce, protože rychlost zvuku není, jeden mach není tisíc kilometrů, ale asi 1090. No, tak nějak. Ono je to ještě složitější, protože podle výšky je ta rychlost různá, podle hustoty vzduchu. Takže jsou to neskutečné, opravdu neskutečné rychlosti a tak se vůbec nedivím, že z toho mají Američani noční můry. Tak, poslední telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Jirka z Varu. Poslouchal jsem ten komentář, ano. Dodal bych, že popisujou tu raketu vyrobeno z kompozitních materiálů, výdrž materiálu 2000 stupňů Celzia. Hezký večer. Děkujeme moc, to je úžasné, 2000 stupňů. Děkujeme moc. Dobrou noc. Tak, vážení přátelé, Perunovi, nebo Martinovi, tak vzkazuju, že kontakt předám panu podplukovníku Ivanovi. A tady vemu úplně poslední otázku SMS-kou, protože už přestahujeme a já bych dostal vynadáno. Já vím, že podle usnesení vláda pakt o uprchlících schválila. To ale neznamená, že všichni byli jednoznačně pro, ale že většina ministrů bylo pro. Milan ze Severní Moravy, nejsem příznivec Babiše. Já jsem tam četl, pane Milane, že to bylo odsouhlaseno jednohlasně. Takže všichni. To znamená všichni. Takže buď mám špatné informace, ale já jsem to tam četl na tom usnesení vlády. Ano, takže, na tom zápisu to tam je. Takže tam hlasovali ten Babiš. Tak. Tak to bylo, vážení přátelé, první povánoční vysílání s hostem a protože to většinou má být s tím nejmilejším hostem, tak tady byl Ivan Kratochvíl. O, děkuju. Děkuju, Vladimíre, tobě i celému rádiu za přízeň, kterou mi dáváte. Posluchačům přeju, aby ty Vánoce, přestože jsou za námi, zůstávaly jim v srdci co nejdéle, aby přivítali ten nový rok s hrdým, zdviženým čelem. A přestože budeme určitě všichni potkávat spoustu překážek a podrazů, aby jsme si zachovávali svoji lidskost, úsměv a lásku, především k lidem, kteří nám věnují sami sebe a nic za to neočekávají. Ivane, děkuji, že jsi zase vážil cestu k nám a věř tomu, že tě dlouho zahalené necháme. Děkuji. A s vámi se, vážení přátelé, loučím i já a na závěr si pustíme písničku Karla Černocha Píseň o mé zemi, protože to je země, z které jsme vzešli, na které jsme a kam se vrátíme. A doufám, že do ní budeme uloženi. Tak, dobrou noc. Dobrou noc.